Pokud jste zadavatelem reklamy na Facebooku nebo na dalších sociálních sítích, tak je možná na čase se zeptat, jsou to dobře vynaložené peníze? Facebook totiž, konkrétně se budu teď bavit o Facebooku, dělá jednu zajímavou věc. Neustále s velkou intenzitou mi nabízí reklamu na to, abych volila TOP 09. Mě. Pokud někdo je schopen při odečtení, sečtení a proložení všech algoritmů nabízet mě, abych volila TOP 09, tak si myslím, že je opravdu na čase podívat se, že TOP 09 možná mrhá penězi. Čili i když TOP 09, prosím, nejste strana, kterou bych normálně volila, i tak bych vám možná poradila, zkuste promyslet, buď někdo, kdo vám zadává reklamu na sociální sítě, špatně cílí, čili zadá špatné parametry, a nebo zadá dobré parametry, ale pak je ten problém tedy na straně Facebooku, který špatně čte data, která mu my jako uživatelé posíláme. Totiž reklama, kterou na mě cílí TOP 09, není jen tak obyčejná reklama. Jednak mě, která jsem europesimistka, říká, abych volila pro Evropskou unii, tedy pro, jasně pro Evropskou stranu TOP 09, což je samozřejmě absurdní. Já nejsem žádný nerozhodnutý volič, já jsem volič, který rozhodně ví, že TOP 09 je jedna z posledních stran, které bych volila, to bych radši k žádným volbám ani nešla, než volit TOP 09. Takže to je jedna věc. Druhá věc, která mi přijde docela vtipná, je, že tato reklama totiž má zvláštní věc. TOP 09 totiž, a prosím vás, to mě opravte, překvapte a pobavme se, tato reklama totiž není v českém jazyce, je v anglickém jazyce. Je to evidentně reklama, která cílí na Čechy, tedy na lidi, kteří zahraniční, jaksi expaty, dá se říci, neboli prostě Evropany, kteří nejsou českého původu, ale žijí v Praze, nebo tedy totiž takhle v celé České republice, ale pravděpodobně se bavíme hlavně o Praze, tak na ně cílí, aby šli do voleb a volili TOP 09, což se vůbec podle mě úplně míjí účinkem, protože z logiky věci samozřejmě právem toto podložené je, ale je to, ukazuje to spíš celou absurditu Evropské unie a tu zoufalost, ve které momentálně asi žije strana TOP 09, čili ví, že prostě evidentně už nemá ani české voliče, tak se snaží lanařit voliče, kteří nejsou Čechy, ale žijí tady, žijí v Čechách. Nicméně lidé, kteří žijí tady, pokud totiž cílíte na lidi, kteří jsou z Čech a žijí někde v zahraničí, tak moc nerozumím tomu, proč byste tedy psali v češtině. Jo? Já sice žiju v Londýně, ale umím česky, takže pokud byste na mě chtěli jaksi cílit, tak stačí psát v češtině, já tomu porozumím. Takže asi tak. Jinak krátce tedy, když už jsem vytáhla TOP 09, já se nerada vyjadřuji konkrétně k české politice, pokud to nějak nesouvisí s anglickou nebo prostě britskou politikou a Evropskou unii konkrétně, ale tedy protože už na mě takhle vytáhly ty eurovolby TOP 09 a tak nějak za mnou přišla sama, tak bych se k ní tedy přiblížila a jenom bych chtěla říct TOP 09, protože jsem tuhle na takový vtipný dotaz narazila, jeden z mých fanoušků nebo prostě jeden z mých diváků se ptá, nebo jsme měli kratičkou diskuzi na YouTubeku ohledně TOP 09, tak co to je za stranu, jestli rozumím, nebo tak něco, tak v tomto smyslu byl ten dotaz. Tak já vlastně v současné chvíli nerozumím, nevím, co ta strana chce, vím jenom, že je silně prounijní a nevím, koho v současné chvíli oslovuje. A nejenom mě, ale vlastně ani jediný moment, kdy jsem zjistila, koho ta strana oslovuje, bylo, když jsem točila s mladými studenty, kteří se snažili opakovat stávku v 89. a opakovali ji zhruba před rokem a půl v mém rodném městě. A holčina, která byla asi 17 let a blížila se volebnímu právu, tak tenkrát utrousila s takovým lehkým uzarděním. No, já budu asi volit TOP 09, on je tam ten Ferry, on má takový to háro.
O tom, o čem ta strana je, nebo jestli Dominik Feri říká něco, co jí zaujalo jaksi obsahově, tak o tom nemluvila, ale líbí se jí jeho vlasy. A myslím si, že vlastně proč ne? Spousta lidí má zase rádo vlasy Miloše Zemana a já si myslím, že v tomto ve všem nejvíce vedou vlasy například Bohuslava Sobotky a podobných. Takže nevím úplně jistě, jestli je to taky parametr, podle kterého volit. Ale já si osobně myslím, dělám si z toho trochu legraci. Asi víte, vtip je samozřejmě v tom, že dotyčná dáma by chtěla volit spíše podle zjevu. Myslím si, že to nebyly jenom vlasy, ale asi celkově určitý sex appeal, který na ní vyzařuje z Dominika Feriho, což je mimochodem samozřejmě také důvod, proč Dominik Feri v této straně je, kam byl přiveden, i když vlastně za sebou žádné životní zkušenosti nemá. Ale jeho cílem je prostě udělat tu stranu atraktivní pro mladé lidi a evidentně se to daří. Jestli ti to mladí lidé, jak si přijdou k volbám, to nevím. Pokud vím, většina z nich spíš, když už jde k volbám, tak jde volit Piráty. A to proto jednoduše, že jim přece tehdy u minulých voleb vyřizovali volební průkazy. Většinou šli, že jo, na koleje, protože řada studentů například na pražských univerzitách, aby mohla volit, tak většinou nejsou z Prahy, takže jim vyřizovali, pomáhali jim vyřizovat volební lístky, ukazovali jim, jak na to. Velmi chytrý tah, jak získat voliče, zvláště mladé, kteří nejsou úplně konzistentně víceméně na politiku pečou. Takže asi tak jinak, co se týká, prosím vás, programu TOP 09, jestli jsem pochopila správně, tak TOP 09 víceméně vznikla kdysi jako alternativa k ODS, s tím, že ODS se přece jenom vyjadřovala, fungovala hodně ještě euroskepticky. Dneska už je to trošičku jiný. Dneska se posunula více jaksi k eurooptimismu, abych tak řekla. Takže vlastně tím pádem vlastně jakoby sebrala vítr z plachet Topce, která se rozhodla nebo tvářila se, že bude dělat tu pravicovou politiku, ale tedy jako ODS, ale s výjimkou, že bude tedy velmi velmi proevropská, což byla viděna hlavně Miroslava Kalouska. Že? To byla vlastně ta jedna větev, pak ta druhá, kterou sebou přivedl do této strany, kterou spolu zakládali spolu s Miroslavem Kalouskem ještě Karel Schwarzenberg. Křídlo, které přivezl Karel Schwarzenberg sebou, tak to bylo zase víceméně to levicové, ze zelených a to bych dokonce řekla takové to jakože liberální, když já mám pocit, že za liberalismus se dneska schovávají různé věci, takže slova liberální, na to se koukám taky trošičku jako s odstupem. No a to on sebou vlastně přivedl a já bych dokonce řekla, že ta strana se časem změnila, takže tam hlavně zůstali nebo možná převážili tito spíš jaksi tito političtí přívrženci spíš toho levicového jakéhosi liberalismu. Čili proto si myslím, že ta strana je dneska tak podivná, že byla vlastně částečně z pravicového, částečně z levicového spektra a víceméně je z toho dneska takový divný kočko-pes, kdy vlastně vy, když už, tak chcete, jste pravicový volič a v tuhle chvíli, pokud budeme brát opravdu strany, které existují, tak buď jdete za tou ODS-kou, nebo pokud jste radikálnější, tak za SPD, a nebo prostě jdete spíš teda rovnou k těm Pirátům, kteří ukazují tu jasnou neomarxistickou větev, a nebo prostě stali tradičnější, jdete k těm komunistům, a nebo teda, pokud ještě máte nějakou důvěru v to, že se zpamatujete, tak jdete za ČSSD, a případně hlavně tedy za ANO, protože ta dneska víceméně odrazem komunistů a ČSSD, nebo alespoň takhle převzala jich úlohu. To znamená, že vidíte, jako, že nemáte vlastně kam jít. Jo. Pak máte nestraníky, nezávislý starosty stan, nebo jak se to jmenuje, ale to je strašně nevýrazná strana, tak jako to víceméně nemá žádný to. A KDU, ČSL, ta se tak nějak snaží formovat, nevím. Tý bych nechala prostor, uvidíme, jak se jako vykutí, já nejsem její volič, nebudu to komentovat, dostala bych se do křížku s církví a já, protože si myslím, že církev a politika by neměly chodit ruku v ruce, tak to je vlastně i důvod, proč já KDU, ČSL odmítám komentovat. Tak to, nechci být přece exkomunikována, to by mě strašně trápilo. Tak jo, takže to tolik, proč já nejsem volič TOP 09, proč mi prosím, necílte na mě, neukazujte mi inzeráty TOP 09, já opravdu nebudu volit TOP 09, skutečně nebudu. I kdybych se rozhodla být pro unijní, tak přesto TOP 09 nebude strana, která bych,
kterou bych volila. Jakože já pro unijní asi hned tak nebudu. Fakt ne, tak rychle názory neměním. A navíc si opravdu myslím, že to ukazuje zajímavou záležitost kolem Facebooku, kdy Facebook odmítá, dokonce vlastně napadá, dělá fejkový profily jaksi politickému spektru nebo politikům z politického spektra pravicového, který nemá rádo, je pomalu proti ním vede kampaň a zároveň absurdně jako nechává propagovat strany, které jsou pro unijní. Takže já si myslím, že Facebook dramaticky ovlivňuje volby. A myslím si, že to není úplně jako OK. I když, jak říkám, myslím si, že jim to, ten vtip je v tom, že jim to moc nevychází, protože lidi nejsou hloupí a naopak bych řekla, že pravicovým stranám to, jak se dodá té popularitě, protože ty lidi půjdou potom už vlastně hlavně proti Facebooku a proti cenzuře. Bude to stejný, jako spousta lidí volila Miloše Zemana, i když ho vlastně původně volit vůbec nechtěli. Jenom prostě proto, že už jim vadilo, že jim jakýsi intelektuálové říkají, že přece Miloše Zemana volí ty hospodský venkovský balíci a blbci a já nevím co. A místo, aby když nemají rádi Miloše Zemana, si to vyřídili s ním, tak si to začali vyřizovat s ním přes jeho voliče, čili přes úplně normální, obyčejný lidi, který to prostě naštvalo. A spousta z nich, kteří měli třeba výtky vůči Miloše Zemanovi, kvůli tomu, jak se vyjadřuje třeba občas a podobně, takhle nahnali spoustu tito levicoví intelektuálové a média nahnali spoustu lidí, spoustu voličů Andreji Babišovi, kteří už ho nechtěli volit, protože už i mě, která jsem extrémně proti Andreji Babiši například, tak mě už začínala ta kampaň kolem něj, všechny ty kauzy tak lézt na nervy, že mě už tu chvíli nějak úplně i přestal vadit, což je absurdní, ale to je na jiný téma, to bych někam šla jinam, to si nechám, protože mám pro vás pár novinek. Chci maličko ještě upravit kanál, chci udělat takový fake news, ale trošku naruby, chci totiž ukázat, že sama média začala fake news šířit, ale to se, a vlastně šíří vždycky. Myslím si, že co pozoruju, co jsem v žurnalistice, což nějakých 15, 16, 17 let, tak vidím, že a vím, jak se dělají fake news přímo v médiích, takže trošku vám poodhalím některá zákulisí, ale teď to teprve připravuju. Jako takový malý projektík, doufám, že se vám to bude líbit. Každopádně mějte se pěkně, hezký den, hezký víkend a těšte se na zítřejší video. Myslím si, že to bude pro vás také zajímavé. Sobotní video a nedělní video. Sobotní video bude o stand-up komedy a o tom, jak je to super a skvělý, když se chcete vypravit do Británie a dělat stand-up. A nedělní video bude, trošičku si udělám legraci, ukážu vám vtípky, jaké se šířily kolem narození dítěte Meghan a Harryho. Říkám dítěte, prosím vás, není to tím, že bych si dělala legraci, říkala opička nebo podobně, jak si udělal legraci ten moderátor BBC a rádia BBC, ale je to prostě proto, že ono je to opravdu trošku takový cirkus kolem toho, ale oni lidé začali šířit takové vtipné jaksi fotky, že no prostě podělím se o to s vámi, ať máme trošku veselější víkend, mějte se hezky, hezký den přeje Janina z Londýna.